Dobrý den, jmenuji se Petr Janda a ty nejhezčí léta mé fotbalové kariéry jsem prožil ve Slávii. Před 3 měsíci se ale mé rodině změnil život, když náš 2letý syn Jakoubek utrpěl úraz krční míchy, jehož následkem ochrnul a nemohl ani sám dýchat. Jedinou možností ke zlepšení jeho zdravotního stavu je intenzivní rehabilitace ve specializovaných klinikách, která je ale dlouhodobá v řádu měsíců a let. Pokud byste nám chtěli jakkoliv pomoci, budeme vám moc vděční. Za Jakoubka děkujeme.